Pokud máte smartphone, tak nejspíš víte, co to jsou emotikony. A pokud ne, tak nevím, co k tomu říct. Smajlíky píšu v každé větě. A přesně tohle bych vám řekl tak před 2 lety. A jaký je váš oblíbený emotikon? Na Facebooku, Twitteru, ale i Instagramu je spoustu uživatelů, kteří využívají smajlíky v hojném počtu. Musíte si říct, tyjo, ten musí mít fakt perfektní den, ale přitom to jen na vás může hrát, napíše 50 smajlíků a vy si myslíte, že všechno v pohodě. Ale nemusí. Proč ale lidé tolik používají smajlíky? Proč je používáte zrovna vy? Zamysleli jste si někdy nad touhle otázkou? Dovedete si představit jakýkoliv komentář na Instagramu, Facebooku nebo Twitteru, nebo mail, nebo cokoliv, třeba v chatu zpráva, úplně bez smajlíku? Víte vůbec, jak jinak vyjádřit svoje emoce? Lásku, strach nebo úsměv? Zrovna nedávno se mě kamarádi ptali, proč jsem přestal používat smajlíky. A je opravdu těžké jim to vysvětlit. Popravdě jsem smajlíky přestal používat proto, že jsem si všiml, že neumím napsat jedinou větu bez smajlíku. A to se dělo furt, když se na to podívám do historie. To byly chaty, to byly zprávy, plný emotikonů. Ta zpráva neměla žádnou hodnotu. Nyní smajlíky nepoužívám a jsem mnohem spokojnější. Smajlíky vám na jednu stranu ulehčí život, ale na druhou stranu nevypadá to zrovna pěkně. A věřte, že takhle moje chaty vypadaly. Navíc pokud píšete smajlíky, připravujete toho druhého o to kouzlo toho poznání, kdy vás zkoumá, neví, jestli jste naštvaní, nebo máte špatný den, nebo se usmíváte za tím počítačem či mobilem. Když mu napíšete ahoj, ahoj lásko s dvojtečkou a déčkem, je jasný, že se usmíváte, že se smějete a je všechno v pohodě. Ale když mu napíšete jenom ahoj, neví. Navíc se mi často stávalo, že když jsem psal hodně smajlíků a napsal jsem větu bez nich, tak si lidi mysleli, že mluvím ironicky, že nemám rád, že jsem naštvaný a další věci. A přitom to vůbec nebyla pravda. Zkuste se na chvíli i vy sami pozastavit nad tím, proč vůbec tolik emotikony používáte a jestli by to nešlo třeba i trošku omezit. Jasně, chápu, ulehčuje to komunikaci a je to cool, máte to všichni ve svých smartfonech, je to úplný Facebook a další. Ale pojďme zkusit dolů do komentářů vymyslet něco lepšího. Překvapte mě. No nic, já jsem rád, že jste se dodívali až do konce a zase někdy příště. Čau.